Ahoj děti, pojďme se pustit do strany 46, která je nadepsaná D2 a začneme prvním cvičením. Tohle cvičení už jsem v předešlých videích s váma dělal něco podobného. Víte co? Zkuste to samostatně. Přerušte video, samostatně vyřešte, budu vám držet palce, no a potom si porovnáme řešení. Tak, jděte na to. Tak a jdeme na tu kontrolu. I hned vememe řešení, trošku to zmenšíme. Tak, co jste udělali nejdříve? Uhum. přečetli jste si zadání. Spočítej sloupce a napiš. Takže který sloupec jste začali počítat nejdříve? Ten, který je označen praporkem se sednáctkou, takže to je tenhle ten. Tak a teď jste zjistili, že tam 10 modrých krychliček, tak to je až sem, no a ještě 7 bílých krychliček, tak to máme. Jeden řádek, potom jste se pustili do devatenáctky, 19 rovná se 10 plus 9, 16, 10 plus 6, 20, 10 plus 10 a 18, 10 plus 8. Že to tak máte, já si myslím, že to jinak ani nešlo, že toto cvičení máte všichni správně. Gratuluju!